Já jsem tady ještě na začátku jsme se bavili, jak jsem se tady vlastně ocitl, jestli jsem tady vlastně správně s takovým tématem trošičku širším takového nadhledu, ale teď, když ještě slyším, že přijde paní filozofka Hogenová, tak bohužel máme večer filharmonii se ženou, jinak bych určitě zůstal, protože ty její přednášky jsou úžasné. A já bych chtěl, abyste si uvědomili, to je mým cílem a záměrem, něco ještě o zdraví a malinko bych vám představil i funkční medicínu a to, co já považuji za skutečnou prevenci a jak se k ní dá přistupovat. A že vždycky existuje, ahoj, vždycky existuje nějaký rámec zdraví a že ten rámec může mít různé podoby. Protože dám příklad, ke mně na kliniku chodí lidé hlavně s chronickými potížemi, ne s nějakými akutními stavy nebo stavy po zraněních, ale spíše s jakýmisi chronickými neduhy, nepohodou nebo chronickými potížemi. A my řešíme jejich kontext, protože ty chronické potíže vždycky mají nějaký základ. Oni jsou jenom jakýmsi projevem něčeho. A my dneska v té medicíně ještě stále držíme takové to dogma, že chronická nemoc je jakási náhodný děj, který se v čase udál, že to je nějaká náhodná mutace nebo něco, čeho neznáme příčinu, čili to považujeme za nevyléčitelné. A já bych chtěl, aby toto dogma se postupně změnilo, že nemoc je jenom jakýsi adekvátní biologický projev něčeho, co se vždycky na té individuální bázi dá na to přijít. A ono samozřejmě, já chápu ten přístup klasické medicíny, protože k tomu, abychom mohli hledat ten individuální kontext, tak se z medicíny nesmí vytratit člověk jako takový, což se nám v průběhu minulých let stalo. A moc hezký rozhovor byl v blízkých setkání s Jaroslavem Svobodou, imunologem, s Terezou Kostkovou, který tam moc hezky hovořil, že ještě jeho profesoři učili jakési souvztažnosti, jak to v těle všechno jedno souvisí s druhým a jak to ten lékař takovou detektivní práci s tím člověkem zjišťoval. Ale dneska už v tom systému de facto, pokud onemocníte, tak jste pouze nějaká další jednotka v řadě, jste nějaké číslo, nějaká diagnóza, po případě část toho celku, takže někdo si vezme játra, někdo ledviny. Ale ten člověk z toho systému zmizel. A mým cílem a cílem funkční medicíny je toho člověka zase vrátit do toho řešení chronických potíží. A v okamžiku, kdy tam vrátíte toho člověka jako individualitu, který má nějaké své predispozice, něčem si v životě prošel a prochází, a zároveň ho něco na této cestě formuje, tak zjistíte, jestli ho to formuje ke zdraví nebo k nemoci. A to je vlastně to, co řeším na denní bázi s klienty ve své ordinaci. Takže já bych vám chtěl dneska představit to, co považuji za prevenci a jak se v každém módu, ve kterým se člověk nachází, v každém momentě, v každé situaci životní, dá zdraví přiblížit. Byl u mě například klient, který byl paraplegik v důsledku poškození míchy krvácením a člověk by řekl, proč byl takový člověk u mě. On věděl, že já ho nepostavím z toho vozíčku, ale on věděl a cítil, že přestože má nějaká svá omezení, která už ho budou provázet životem, tak přesto ten jeho život se může přiblížit větší kvalitě vnitřního prožitku, kterému mu něco bránilo. A naším úkolem bylo společným přijít na to, co to je. Často se to odehrává na úrovni vztahů a jakéhosi vnitřního nastavení a postoju vůči sobě, vůči životu, vůči nějakému smyslu, proto paní Hogenová to bude určitě úžasné z hlediska filozofie, protože filozofie do medicíny patří. A bohužel
se z ní vytratila také v minulém století. Takže díky tomu, že se vytratil z medicíny člověk, vytratila se z něho filozofie, jakýsi komplexní pohled na to, jak to všechno funguje mezi sebou, jak funguje tělo a mysl jako jeden systém, tak díky tomu se medicína stává více a více mechanistická, což na něco funguje skvěle, hlavně na akutní stavy, ve kterých ta medicína je dokonalá, co dneska dokáží lékaři opravdu zachránit lidi, aby přežili nejrůznější akutní stavy. A z hlediska chronických potíží a kvality života, tak ne vždycky už tak efektivní je. A to si myslím, že je jenom potřeba si přiznat a hledat cesty, jak to změnit. Nezavírat před tím oči. Tak se na to pojďme společně podívat. Jenom tak krátce, taková evoluce v naší rodině, kde jsme se dostali od mrtvých přes takové polomrtvé až ke zdravým. Takže tady opravdu je vidět, že stejně tak by i ta evoluce mohla probíhat i v medicíně, že bychom se opravdu zabývali nejenom těmi symptomy a těmi akutními stavy, ale v rámci chronických nemocí právě podporovali také zdraví, což je tady to, co jsem si dostudoval, je to jakási funkční medicína, jak tomu říkáme a jaký to je systém. A pojďme k prevenci. Prevence, samozřejmě asi si to dovedete jakýmsi způsobem představit, je soustava opatření, která mají bránit výskytu nějakého nežádoucího jevu. A tady samozřejmě na úrovni jakýchsi opatření, která mají bránit například vzniku nějakého akutního stavu, nejrůznější pomůcky nebo nastavení toho, aby jsme se nezranili nebo nedocházelo často k nějakým nehodám, tak tam to funguje dobře. Ale z hlediska výskytu nežádoucího jevu, chronických potíží nebo chronických nemocí, tam už se nám to tolik nedaří. A tady toto opravdu věřím pevně, že platí. A bohužel my jako lidé v dnešním světě, který se hodně vzdálil od té přirozenosti, jak tady pan Medřický hezky povídal z hlediska světla a osvětlení a spánku, tak už jsme se vzdálili i tomu, aby jsme vůbec věnovali pozornost sobě a svému zdraví zavčas. A je to fascinující, protože když se kohokoliv zeptáte, co je pro něho v životě to nejdůležitější, tak vám každý odpoví zdraví. A málo kdo ale takto jedná ve svém životě. Je tam vždycky něco ještě před tím v řadě a to zdraví většinou lidé začnou řešit, až ho ztratí. A to si myslím, že je škoda, protože opravdu je to nejefektivnější cesta, často je to o změně určitých návyků, určitých postojů, které nemusí být až zas tak složité, jako když už vznikne problém. Tam už to opravdu složité může být. A vidíte, že třeba na úrovni spánku, což je obrovský fenomén, na kterým se podílí například správné osvětlení, tak jestli svítím si do obličeje touto žárovkou nebo jinou, přece už nemůže být zas až taková potíž. Stačí jenom na to zaměřit pozornost a věřit tomu, že to přinese něco. A takovýchto puclíků, ze kterých by se mělo to naše zdraví složit, je velké množství a chtěl bych o tom dnes pohovořit. A ona vůbec, ta otázka, co to zdraví je versus co je nemoc, je velmi, velmi zajímavá. A my v dnešní době, když se podíváme na statistiku takzvaného zdravého dožití, tak v průměru se dneska dožívají lidé ve zdraví zhruba 61 let. Co to znamená? Znamená to, že v průměru žijeme 61 let bez nějaké diagnózy, která vlastně dříve nebo později podle těchto statistik vznikne nějaká chronická nemoc. Dožíváme ten život v nějaké nemoci, v nějaké chronické nemoci za cenu léčby do konce života. A
tady z tohoto hlediska to, je to velmi podstatné, protože tím vlastně se ukazuje, že my vůbec nemáme jakýsi návod na to, jak v čase zůstat zdraví. A tady bych chtěl říci, co to vlastně zdraví je, protože ono by se dalo říci, že tedy v průměru jsme do těch v průměru opravdu 61 let zdravými, ale ono to tak není, protože zdraví je něco mnohem víc než jenom nepřítomnost nemoci. Zdraví podle definice WHO znamená stav plné fyzické, psychické, mentální a sociální rovnováhy. Je to jakýsi rovnovážný stav, dynamický rovnovážný stav, kde ten člověk tu rovnovážnou dynamiku je schopen udržovat a ví jak. A podle WHO tuto definici nesplňuje 70 až 95% lidí. Já si myslím, že to je 99% lidí, možná 99,9% lidí, kteří neví, jak docílit rovnováhy na všech těchto úrovních. A tím pádem se nemůžeme divit, když my to jako lidé nevíme, že dřív nebo později se musí objevit to, čemu se říká nemoc. A tady se vracím k tomu, že nemoc je opravdu jaksi považována za něco, co na vás skočí odněkať z keře nebo z nebe, a nebo to dostanete jako dárek od někoho, od Boha, nebo já nevím od koho. Ne, nemoc není nic jiného než naprosto adekvátní, logický projev. Je to biologická podstata fungování těchto našich vnitřních fyziologických procesů, které mezi sebou jednotlivě souvisejí a navzájem se ovlivňují. Takže nemoc opravdu nemůžeme považovat za něco, co na nás odkud si skočilo a je dáno jakousi náhodou, jakýmsi osudem. Nemoc je něco, je to jenom projev. Já bych dokonce, proto jsem tak trošku jaksi pronásledován, protože já říkám, že nemoc neexistuje. Ale co tím myslím, že nemoci neexistují? To vám chci ukázat v tom dalším slajdu, protože za mě je to jenom neustálý dynamický projev. Neustálý dynamický projev, který se mění v čase, kde v jeden moment se jeví jako, že jsem zdravý, mám v průběhu let jakési signály, jakési symptomy, něco se mi děje, u doktora ještě mi nepřijdou na nic, udělají se nějaké vyšetření krevní, udělá se nějaké další magnetické rezonance, vyšetření mozkomíšních moků, ultrazvuky a tak dále, nikde nic není. A naraz, v jeden moment, když toto trvá nějakou dobu a ta nezdravá dynamika dále pokračuje v čase, tak naraz, v jeden moment, už se to začne jaksi propisovat do té struktury a naraz řekneme, a, máš nemoc, je to tady, máš roztroušenou sklerózu. Včera jsi ji neměl, a dneska jí máš. A to je něco, co mě nedává žádnou logiku. Mě dává logiku to, že když procházím tou časovou osou života, tak jsem něčím formován, neustále každý den na základě svých vnitřních nastaveních a na základě reakcí toho, co na mě působí zvenku, tak jsem neustále formován a to vytváří moji dynamiku mého projevu. A ta dynamika toho projevu je buď zdravá, a tím pádem by se to dalo nazvat zdravým, anebo ta dynamika toho projevu ukazuje jakési potíže. To znamená, naraz začnu být víc unavený, naraz začnu špatně spát, naraz mi začnou padat vlasy, naraz se mi začne něco projevovat na kůži, naraz začnu mít poruchy vyprazňování, naraz začnu být emočně nestabilní, podrážděný, příliš citlivý a tak dál a tak dál. A v jeden moment, když to trvá příliš dlouho, tak se k tomu přiřadí nějaká diagnóza, protože se to propíše do organismu. A řekne se, nevíme, čím to je, ale je to určitě nevyléčitelný, ale máme řešení, léky do konce života. Tak to je něco, s čím já nesouhlasím, že tady existuje takováhle jakási hranice,
Já si myslím, že to je jenom neustálý dynamický projev. A proč to říkám je, že v okamžiku, kdy ten dynamický projev běží směrem od jakéhosi vnitřního souladu zdraví k nemoci, k tomu, čemu nemoc říkáme, no tak jde nabrat i cestu zpět. Proč by nemělo jít nabrat cestu zpět? Když náš organismus 100 000 buněk za vteřinu vám zmizí, umře a nových se objeví. Tělo se na mnoha úrovních neustále obnovuje. Tak proč by mělo mít celý život zánět střeva? Proč by mělo mít celý život zánět centrálního nervového systému? Proč by mělo mít celý život ekzém? Proč by mělo mít celý život bolesti hlavy? Když se neustále obnovují ty tkáně, když to je neustále v dynamice. Takže za mě prostě a jednoduše je otázka, jestli existuje tady skutečná prevence. A pokud se podíváme na statistiky toho, jak nám roste počet chronických onemocnění a spotřeba antidepresiv, protože to naše tělesné zdraví velmi úzce souvisí s naším psychickým zdravím a psychickým nastavením a navzájem se to ovlivňuje. Takže podle těchto statistik máme tady, tohle je diabetes, dobře, ale můžeme si tyhle statistiky se můžeme podívat na autoimunitní onemocnění, na vysoký krevní tlaky, na kardiovaskulární onemocnění, na onkologická onemocnění. V okamžiku, kdy se podíváme na tyto grafy, tak musíme říct, že pokud tady je nějaký systém prevence, tak nefunguje. Prostě primární prevence buď tady není, anebo nefunguje. Protože když se podíváte zpět na to, co jsem řekl, že prevence je, je to soubor opatření, který mají zabránit nějakému nežádoucímu jevu. A nežádoucí jev je za mě diabetes. Nežádoucí jev je za mě psychická nepohoda, úzkost, deprese. To jsou za mě nežádoucí jevy. Takže pan Medřický to řekl správně. My jsme se absolutně vzdálili od své přirozenosti a pořád si namlouváme, že jedeme správným směrem. A já říkám, že koronavirus je dar. Ano, já říkám, že koronavirus je dar, protože v době krize jsou tyto věci víc vidět. Je to stejný jako v nemoci. Lidé v rámci prevence a hledání zdravé dynamiky často říkají, já na to nemám čas. Já musím dělat práci, která mě nebaví. Já musím jít domů, žít s partnerem, se kterým mi to nejde. Já se musím starat o děti, já musím tamhle to. A pak naraz přijde krize, nemoc, což už je tak trošku pozdě a otázka, jestli je to vůbec to tělo schopno vrátit ten stav svůj do původního nastavení, protože přesto, že jsem řekl, že se neustále obnovuje, tak to má nějaké své hranice. A naraz to jde. A já se potkávám s lidma, oni mi říkají, že koronavirus jim dal všechno to, co potřebovali. Ano, my můžeme říct, že to ohrožuje životy, ale to je jako kdyby jsme do té doby tady nežili pod jakousi možnou hrozbou čehokoliv. Zeptejte se imunologů, co dokážou herpetický viry. Zeptejte se jich, co dokážou chřipkový viry, co dokážou jiný koronaviry, co dokážou EB viry. A to jsme jenom u virů. Podívejme se na to, co dokážou bakterie, borelie, chlamydie, toxoplazmy, všechny tady tyhle mikroorganismy. My jsme tady na tu zem přišli čelit výzvám. A za mě čelit výzvám znamená být na ně připraven. A být na ně připraven znamená mít dostatečnou odolnost. A toto není národ, který je odolný. Toto je národ chcípáků. A pořád se tváříme, že to je perfektní. Jo, teď spatentujeme další lék a sice budeme mít 2 miliony diabetiků, ale budeme mít lepší lék. A dejte si na to antidepresivum, aby vám to tolik nevadilo. Jo, to je jakýsi způsob uvažování. Ano, musíme se takto na rovinu říct, že tak to je. Naše mysl se zbláznila. Hezky o tom říká pan Honzák, žijeme v blázinci. Ale to je v pohodě, protože si to stačí jenom uvědomit. Stačí si to jenom uvědomit. Z praktického hlediska, jak řekl pan Medřický, stačí si uvědomit, že na sebe svítím blbě.
No tak si stačí uvědomit, že v průměru mám šanci se dožít zdraví, což ještě ani není zdraví, v pravém slova smyslu, do 62 let. A pak se budu do konce života léčit. Já si myslím, že to není v dnešní době 21. století potřeba, kdy máme všechno, všechno k tomu, aby jsme byli zdraví. Všechno. Máme informace, máme nejmodernější technologie, máme umělou inteligenci, máme všeho nadbytek. A přesto se děje tady tohle. A teďka k tomu máme obrovskou příležitost, protože ten koronavirus nám řekl, že jsme společnost chcípáků. Napříč světem. Napříč světem se to neřešilo tohle. Je do nás ládována potrava, která není ani výživou. A je nám tvrzeno, že to je v pohodě, že to nevadí. Jsou tady věci vytvořeny podmínky pro to, že se neřeší ty věci do podstaty. Takže dneska už od malička se učíte nezdravým návykům a nezdravým stereotypům. A to jak z hlediska vývoje osobnosti na úrovni emoční inteligence. Protože emoční inteligence je jeden z nejdůležitějších faktorů pro zdraví. Jak nakládám se svými emocemi a pocity. To je jeden z nejdůležitějších faktorů pro zdraví v jakémkoliv stádiu zdraví či nemoci. Protože umět nakládat se svými pocity znamená, že jsem předurčen k tomu mít krásné vztahy. Protože do vztahu potřebujete mít vysokou míru emoční inteligence. A byla harvardská studie, která 75 let se dotazovala lidí, co je nejdůležitější faktor pro zdraví a štěstí. 75 let to zkoumali na vzorku asi 760 lidí. Faktor číslo jedna s vlivem na zdraví a štěstí byly vztahy. Žádný kouření, žádná strava, žádný životní styl, práce, peníze, nic z toho. Byly to vztahy. Byly to vztahy. A to je něco, co si může každý odníst do toho svého života, ať je v jakémkoliv stavu, fyzickém. Budování kvalitních vztahů na základě poznání sám sebe. Na základě poznání sám sebe a toho, co si odnesl z toho svého období formování, což je těch, řekněme, prvních 18 let života, tak jak to moc hezky popisuje pan doktor Chvála a paní magistra Trapková, kteří popisují, že de facto ten náš vývoj té naší osobnosti probíhá v takových třech fázích prvních 18 let života, 6, 12, 18 let. A výsledkem tohoto formování nás jako osobností, výsledkem stereotypů, který si odnášíme z této doby, je tady tohle. Takže v okamžiku, kdy my si neuvědomíme, že pokud nezaměříme pozornost na zdravý vývoj dětí, tak tento trend nemůžeme změnit. Není to možné. Vy, a to vám ukážu, můžete v každý moment něco změnit u sebe. Ale pokud chceme nabrat jiný směr jako společnost, tak je potřeba začít u dětí. Není například možné přistupovat k porodům jako k operačnímu zákroku. Není možné udělat z porodu mechanistickou záležitost, ke kterému já nechápu, jak je možné, že tolik porodníků mužů. Jak můžou prostě muži operatéři vést porody? Ano, za určitých okolností, kdy se to dostane do nějakého velmi závažného stavu a rizika pro matku či dítě, tak jasně. Ale dneska je porod jako v nějaké továrně, prostě na běžícím pásu, někde tam v nějaké koji studené, běžně v nemocnicích. Jak asi dostane jaký základ ta matka a dítě už tímto vstupem na tenhle svět? A nemůžeme se pak divit, že ty matky se třeba nerozkojí, nebo že
Že ten porod je často veden císařským řezem, protože ta matka třeba v jeden moment se dostane do takové nepohody, že to nepokračuje dál. A císařský řez a nekojení je jeden z budoucích obrovských rizikových problémů pro vás na zdraví. Že děti, které se rodí tímto způsobem, tak už mají jiné složení střevního mikrobiomu například. A prvních 1000 dnů, včetně porodu, je z hlediska střevního mikrobiomu, který se dneska ukazuje na základě genetických sekvenování a dalších různých výzkumů jako jeden z nejpodstatnějších systémů pro vaše zdraví. Akademie věd, krásná studie, publikovaná v Nature teď, mikrobiom, specifické jeho nastavení a autoimunitní choroby. Takže jsme v jakémsi raném vývoji a ten pak samozřejmě pokračuje dál a dostane se do systému vzdělávání, kde prostě děti biflují jakési fakta a dává se pozornost jenom IQ, vědomostem a intelektu, a ne emoční inteligenci. Dokud se do systému vzdělávání nedostane zpátky kreativita a zachování emoční inteligence, nemůže se tento trend změnit. Takže to je něco, co my všichni nad tím můžeme aspoň zauvažovat, a pokud děti ještě nemáte, a nebo máte a mají různý věk, tak můžete se na to zaměřit a uvědomit si, jak důležité je, že vy vytváříte podmínky pro jejich budoucí zdraví. Každopádně zase nemá cenu se bát něco říct, jo, to je jako kdyby, já mám 2,5letou dceru Emu a kdybych si myslel, že mám být 100% připraven na to, aby ona byla z ní jako naprosto vyladěná bytost, tak to bych děti nemohl mít nikdy. O tom to není. Ale věnuju aspoň pozornost té výchově její, věnuju pozornost tomu, jak jí. Udělali jsme všechno pro to, aby byla porozena v co nejpříjemnějším prostředí, aby žena kojila, aby se Emma měla možnost ušpinit a ne ji furt nějak dezinfikovat. Jako dezinfikování je taky téma samo o sobě i v rámci koronaviru, protože náš systém na našich rukou je naprosto dokonalý, on si sám reguluje, jak tu odolnost má mít a my ji furt prostě všechno čistíme, jak blázni. Místo toho, aby jsme podporovali svoji odolnost, tak budeme nosit roušky, kupovat vakcíny a čistit si ruce. Takže toto je odrazem toho, jak k tomu dneska přistupujeme a že to lze dělat jinak. A v každé fázi, teď a tady, žijete v nějaké dynamice. Teď a tady žijete v nějaké dynamice vašeho zdraví. Ať jste upoutání na vozíček, nebo nejste, je to jedno, jste v nějaké dynamice svého zdraví. To má nějaký svůj rámec, to znamená nějaké genetické předpoklady, nějaké genetické predispozice a třeba nějaké omezení, jako je třeba upoutání na vozíček. Těmto vnějším okolnostem my jsme vystaveni. Některé z nich mohu ovlivnit a některé nemohu ovlivnit. Ty, které nemohu ovlivnit, pokud se narodím s nějakou jakousi vadou nebo nějakou genetickou chybou nebo čímkoliv, těžko to mohu ovlivnit. Přirozené zářiče, slunce a další okolnosti, které na nás působí, ozonová díra a tak dál, těžko můžu ovlivnit, jak na mě bude působit. Všudy přítomnost virů, bakterií, opravdu to nejde zlikvidovat. Jo, představa, že zlikvidujete všechny bakterie, viry, plísni, parazité tady v tomhle prostředí nebo na svém těle, je lichá. Nejde se jich zbavit. Některé další zátěže tohoto prostředí, osvětlení a tak dále. Nedělám si starosti, pokud to není v mé moci. To znamená, těžko budu řešit všudy přítomnost virů, nebo že jsem se s něčím narodil, nebo že na mě svítí slunce, které mě může za nějakých okolností, pokud to budu přehánět, třeba ohrozit. Pak jsou věci, které mohu ovlivnit. To je jakýsi přísun chemicko-toxické zátěže do toho svého systému. Ještě si o tom něco řekneme. Elektromagnetickou zátěž mohu ovlivnit. To znamená, jestli si vypnu doma Wi-Fi, nevypnu si Wi-Fi, jestli budu vystaven mobilním zařízením nebo nějakým jiným někde, tak třeba přes noc
Včetně osvětlení, pan Medřický, krásná přednáška. Je v mé moci snížit. Nemůžete se tomu vyvarovat. Když se teďka podíváte na svůj mobil nebo půjdete po městě, tak uvidíte, že tam je furt 10 až 20 Wi-Fi, na který se můžete připojit. Takže i doma v bytě, když se podíváte, kolik tam je Wi-Fi, tak je jasné, že se tomu nedá vyvarovat. Ale něco z toho se dá snížit. A to jsou pořád ty vnější okolnosti. A pak máme vnitřní okolnosti. A to je naše odolnost. A to je něco, co už ovlivnit můžeme stoprocentně. Stoprocentně můžeme ovlivnit naši vnitřní odolnost. A z tohoto hlediska, když se podíváme na definici, co je zdraví, tak zdraví je, pokud vliv těchto nejrůznějších vnějších faktorů nepřekročí práh vnitřní odolnosti. Takže co je zdraví a co je nemoc? Je to otázka těchto věcí. Vnější faktory některé mohou ovlivnit, některé nemohou ovlivnit a vnitřní odolnost, kterou ovlivnit mohu. To je zdraví. Pokud mám dostatečnou odolnost, která odolá těmto vnějším faktorům, jsem zdravý. Pokud mám nízkou odolnost, kterou překonají tyto vnější faktory, jsem nemocný. To je například těžký nebo těžší průběh covidu. Jak je možný, že jeden to má tak, druhý jinak? Jak je možný, že 99% si toho nevšimne a někoho to přizabije až zabije? Samozřejmě, že když se to týká starší populace, která, tak jak jsme viděli na té statistice, každý od průměru od 61. roku je nemocný. To znamená, otázka zní, musí být každý starý člověk nemocný? Musí být každý starý člověk neodolný? Nemusí. Nemusí. Pokud se bude řešit podstata toho, proč je neodolný. A pak tady nebude mít národ Lazarů, který přizabije každý jiný virus, to už je jedno, co přijde. A tím se jich nechci dotknout, protože ti lidé si to nedělají schválně. Samozřejmě, že si to nedělají schválně. Ale jenom proto, že se to neřeší. Jenom proto, že se to neřeší. A vždycky máme nějaké možnosti. Já neříkám, že všichni tady přes noc ze sebe uděláme super odolný národ. Ale proč se tohle neřeší na prvním místě? Proč v televizi neběží místo toho, že je 251, 253 nakažených, 256. Proč se místo toho neřeší? Co můžete udělat pro svoji odolnost? No v prvé řadě vypnout ty zprávy, protože chronické vystavení strachu je to, co mimo jiné zásadně snižuje vaši odolnost. To znamená, že média to, co předvedla, já bych je zažaloval normálně u Štrasburského soudu. Protože jestli tady do té doby byl národ relativních Lazarů, tak to, co se tady děje od března, na našem národu zanechalo stopy, který teprve si slízneme tu smetanu. Teprve si slízneme tu smetanu toho chronického masírování strachem a vyvolávání hysterie tady v tomhle národě a světě. Jako kdyby to opravdu někomu vyhovovalo. Já věřím, že to dělají nevědomně. Jenom nepochopením toho, že vystavováním se tomuto strachu a ještě jakýmu strachu, kdyby to byl aspoň, kdyby se řeklo, táhne na nás 100 tigrů, můžete je vidět u kolína, tak člověk se na ty tigry aspoň jde podívat a řekne, tady je ten tigr, toho se mám bát, ten na mě může skočit, může mě sežrat. Ale koronavirus nikdy nikdo neviděl. A všichni se obojí. To vyvolává pocity bezmoci, protože odkud na mě skočí? Od tchyně nebo od bráchy? Můžu se setkat tady s kamarádem, jestli náhodou na mě, jestli mě nepřizabije? Nebo teď někdo si stáhne trošku roušku? Ježíš Maria. Jo, to znamená, my se bojíme hrozby, která není v naší moci vůbec se jí dotknout. A to vyvolává obrovský pocit bezmoci,
A bezmoc je jedna z nejdestruktivnějších emocí. To známe, když třeba nemůžeme pomoct blízkému. Pocit bezmoci, že nemůžu mu pomoct. Teď to vyřídilo obrovské množství lidí, kterým vznikly chronické nemoce, protože třeba se starali o blízkého, kterým nemohli pomoci. To je bezmoc. A my jsme teďka vystaveni bezmoci globálně. A nikdo za to nenese zodpovědnost. Nikdo. Je jim to jedno, že likvidují odolnost tohoto národa. A místo toho tady budeme řešit, jestli budeme nosit roušky. Tak to je něco, co vy můžete změnit tím, že to nebudete sledovat. Je to naprostá ptákovina to sledovat. To úplná, já nemám televizi, mě je krásně. Proč bych si to dělal? Proč bych si to dělal? Nedělejte si to. Nastavte si hezký osvětlení, vypněte zprávy. Posilujte svoji odolnost, protože jsme viděli, že nejde zlikvidovat všechny vnější hrozby. Nejde. Vždycky tady budou. Když to nebude koronavirus 2, bude to 3, 4, 5, já nevím kolik. To znamená, pořád tady něco bude, pořád. Takže toto je něco, co můžete neustále budovat. Odolnost je stav, když si to podíváme na to medicínsky, tak je to stav takzvaných adaptačních rezerv. To znamená jakýsi vnitřní polštář, o který se může opřít ten stresor, ať je jakýkoliv, ten stres, o který se opře, ale odrazí se, aby nezpůsobil projev nemoci. To je odolnost. A všichni moji klienti, několik tisíc, samozřejmě, že měli všichni vyčerpané tyto adaptační funkční rezervy. Všichni. Fungování buněčného metabolismu. Co to znamená? Vaše buňky, obzvláště za období zvýšeného stresu, potřebují adekvátní výživu. Oni potřebují fungovat na základě přísunu potřebného množství všech elementů, mikroelementů, minerálů, vitamínů. Se říká, že vitamin C, že potřebuje 80 mg za den a to stačí. V této době pandemie koronaviru, kde nás masíruje ten strach, tak to může být 2 až 5 gramů. Tisíce násobně víc, 500 násobně víc to může být. Protože v době stresu ten organismus potřebuje větší přísun kvalitních živin. Aby ten buněčný metabolismus, který jede na plný obrátky, masírovaný prostě neustálým stresem a tlakem, a to nejenom z důsledku koronaviru, to už bylo samozřejmě předtím, protože každý, kdo dneska vlastně vychází z toho formování svého nastavení osobnosti, tak si přináší nějaký stres do života, ve vztazích, hypotéky a tak dále. Takže to všechno už předtím běželo, teď se to zvýšilo. Takže teďka čelíme možné hrozbě, že ti lidi, kteří byli na hraně vyčerpání těchto rezerv, tak se překlopí do toho vyčerpání a to je už vznik chronických projevů nemoci. Všichni lidé, kteří mají vyčerpané adaptační rezervy, tak přišli o ten polštář a pak přijde jakýkoliv stres a složí je už. Už prostě to překlopí se do nemoci. A my víme, jako doktoři, my víme, co tvoří tyto adaptační rezervy. My víme, co je ovlivňuje, že to je takzvaný neuroendokrinní systém, že to je autonomně nervový systém, který je v jakési interakci s hormonálním systémem. A tento neuroendokrinní systém je napojen na imunitní systém a imunita rozhoduje o tom, jestli budete zdraví nebo nemocní. Toto se dozvíte ve všech lékařských knihách, že existuje tento neuroendokrinoimunitní systém, který je nejdůležitější regulačním systémem, který rozhoduje o vašem zdraví. Každý člověk, který je chronicky nemocný, nemá v pořádku tento systém. Nabízela by se otázka, když každý chronicky nemocný člověk má potíž s tímto systémem, neexistuje nemoc,
kde by byla v pořádku správně fungující imunita. Neexistuje taková nemoc. Neexistuje nemoc, na které by se současně nepodílel hormonální systém a autonomně nervový systém. Tak by se nabízela otázka, tak to bychom měli asi řešit, ne? Pak by byla třeba šance, že se člověk uzdraví. Tak, potvrdil to. Jenomže tohle se neřeší. Řeší se až to další. To znamená, že v důsledku imunity vznikne třeba poruchy regulace imunitního systému, vznikne autoimunita, vznikne autoimunita štítné žlázy a na tu se berou léky. Vznikne autoimunita střeva, na tu se berou léky. V důsledku poruchy hormonálního systému se zvýší tlak, na ten se bere léky. V důsledku poruchy endokrinoimunitního systému vznikne diabetes a na ten se bere léky. Takže proč se neřeší tady tohle? No protože na to není lék. Na to není lék. A přitom každý fyziolog ví, že autonomně nervový systém začíná v centrálním nervovém systému a každý fyziolog ví, že imunitní systém je regulován střevním mikrobiomem a střevem. Takže by se dalo říct, pojďme řešit centrální nervový systém a střevo a střevní mikrobiom. Na to není lék. Takže zase končíme na tom řešení jenom toho následku. V okamžiku, kdy je to dáno naším fungováním našeho psyché a našeho střeva, tak co kdyby jsme se na to psyché a na to střevo zaměřili? Tak to je geniální jednoduchost, kterou nepochopil tenhle systém, protože negeneruje odborníky, kteří by uvažovali jenom v takto jednoduchých souvislostech. Že když změníte fungování vašeho psyché a vašeho střeva a střevního mikrobiomu, tak na tohle nemusíte šáhnout. To se změní samo. Samo se to změní. Protože ono to chce samo fungovat co nejlíp. Co nejlíp to chce fungovat. Za každých okolností. A když to nefunguje nejlíp, jak umí, tak je otázka zeptat se, proč to nefunguje nejlíp, jak to umí, čili zdravě. No protože tady to pálí do toho chronický stres a tady je takzvaná střevní dysbioza a zvýšená střevní propustnost. Což jsou dva patofyziologické momenty toho, proč tohle nakonec nefunguje správně. Takže v překladu naprosto jednoduše řečeno, což potom k tomu vede relativně složitější cesta, protože ne každému se podaří přenastavit svoje procesy ve svém psyché a ve své a stereotypy chování a stereotypy reakční, emoční, protože to jsou z 99% nevědomé procesy. Takže lidé si nejsou vědomi, co je vlastně v tom jejich psyché, jejich mysli negativně ovlivňuje. Ale jak se o tom dozvíte? Jenom se stačí podívat do svého okolí. Stačí se jenom podívat na svoje vztahy, protože vaše vztahy jsou odrazem vašich nevědomých procesů. Když si podíváte na to, kdo vás dneska irituje a proč. Kdo vás irituje prostě? Ve vašem okolí. Kdo to je? Babiš? Babiš samozřejmě, a to tady nebudu rozebírat, může to být někdo z vašich blízkých, může to být partner, může to být sestra, může to být matka, otec, šéf, spolupracovník. Každý, kdo vás nějakým způsobem irituje, tak brnká na vaši nějakou strunku, kterou nemáte vyřešenou ve svých nevědomých procesech. To je způsob uvažování, kterýmu se říká zevnitř ven. Jsou lidé, kterým jsou dva typy lidí, jak se to dá nazvat. Jedni jsou oběť a druhý je tvůrce. Oběť řekne za můj zpackaný život může toto, toto, to. Tvůrce řekne fajn, doteď jsem si z nějakého důvodu a nějakých okolností,
které se udály, který jsem měl vliv nebo neměl, ten život můj vypadá takto. A tvůrce se zeptá, není to ničí vina, ani moje, ani Pána Boha. Je to jenom jakási okolnost, která mě má něco naučit o sobě. Naučit o sobě. O tom, kým jsem, jak uvažuju, co jsem si odnesl z toho svého rodinného systému. Co můžu na tom změnit. Co můžu v tom rodinném systému uzdravit. Protože se to dědí z generace na generaci. Vy nemůžete obvinit svoji matku. Protože to byste museli obvinit její matku. A pak byste museli obvinit její matku. A můžete obvinit Evu a Adama. Že si kousli do nějakého jabka a začalo to. Prostě to jsou historicky děděné věci, které prostě a jednoduše jenom jsou a vy je žijete. Vy je žijete. A když se podíváte do svého vnějšího světa, svých vztahů a zdraví, tak si můžete říct, fajn, čím to způsobuju já? Co jsem v sobě nepoznal, neprozkoumal a co můžu změnit? A stejně tak se můžete zajímat o svůj mikrobiom, protože mikrobiom je jakási zoologická zahrada, kterou vy krmíte a oni krmí vás. Oni krmí vás, oni živí vás tím, co vyprodukujou. A vyprodukujou to na základě toho, čím vy je krmíte. Protože na základě toho, čím vy je krmíte, tak oni se pak mají. Jsou tam pak ti dobří versus ty špatní. To je ta dysbioza, porucha společenství. Když jim budete dávat polotovary, Coca-Coly, chemický koktejly nejrůznějšího charakteru, který dneska se prodávají, no tak se nemůžete divit, že budete mít jakousi nastavení toho mikroprostředí, který nebude pro vás příznivý zdravotně. Protože tam přerostou plísně, nebo tam přerostou nějací parazité, nebo tam budou chybět ty, který potřebujete k tomu, to jsou takzvané imunogení třeba, který vám tvoří imunitu, nebo jiný typy mikroorganismů, který potřebujete pro fungování vašeho psyché. 95% serotoninu se tvoří ve střevech. Ve střevech na základě toho, jaký tam jsou mikroorganismy. Obrovské množství lidí, kteří dneska se deprese považuje za zánět mozku v důsledku poruchy střevního mikroprostředí. Ale to samozřejmě není jenom stravou. Pořád uvažujte v těch souvislostech, pořád je to strava a mysl. Takže tohle způsobuje všechny nemoci a je to součástí těchto rezerv a tyto rezervy tvoří odolnost. Takže tady je to ještě v takovém grafickém znázornění, kde je to ještě zobrazeno tak, že psyché ovlivňuje všechny tyto systémy, mikrobiom a střevo to ovlivňuje z druhé strany, včetně psyché, takže je to jeden uzavřený systém. A do toho systému vstupuje jakási forma stresu a stresorů, o kterých jsme se trošku bavili. Fyzických, chemických a psychických, který můžete se na ně podívat a přijít na to, který třeba je tím nejslabším místem. Například, když budete špatně spát, tak můžete udělat všechno pro to, abyste svůj spánek zlepšili. Třeba způsobem osvětlení, předspánkovým režimem a tak dál a tak dál. Chemický stres, otázka toho, co přijímáte v potravě, jestli volíte spíše kvalitní potraviny nebo nekvalitní potraviny, tak to všechno rozhoduje, nebo co si dáváte na tělo, jakou kosmetiku, jaké hygienické přípravky, to všechno se do toho tělo nějak dostává. Psychický stres, ten vyplývá právě hlavně dneska ve vztazích a vztahy jsou odrazem toho vnímání a nastavení sama sebe. A nic nemůže být 100%. Tady s tímto poměrem mě seznámil můj profesor biofyziky, nějak to vypočítali, že my potřebujeme stres. My potřebujeme ty stresory, ty výzvy, ale musí být tak akorát, jestli to je 28%, jedno je to schéma, zhruba 7:3. Prostě dneska je to obráceně. Dneska je to obráceně a proto nejdeme směrem ke zdraví, když se bavíme o dynamice našeho života, ale jdeme k nemoci. Proto to tak často skončí nějakou chronickou nemocí nebo diagnózou. A my to dneska jsme schopni nejrůznějším způsobem analyzovat,
Stres jsme schopni analyzovat pomocí analýzy srdeční variability, což je takové vyšetření autonomně nervového systému skrze chování našeho srdce. Takže to jsou všechno analytické metody, které lze použít dneska. A lze analyzovat hormonální systém, například kortizolová křivka. Tak to vypadá zdravé fungování kortizolu a nadledvinek. Tak to vypadá nezdravé, což je takzvané vyhoření nadledvinek, což odpovídá právě vyčerpání těch adaptačních rezerv. Je to všechno dneska měřitelné, je to k dispozici, dá se to vypátrat. Takže toto už je stav vyhoření nadledvinek a je to stav vyčerpání těch adaptačních rezerv. Takovýto výsledky mají chronicky nemocní lidé a lidé, kteří mají riziko jakékoliv formy infekce nebo nákazy, že ji budou hůř snášet. Energie, to je o té odolnosti, velmi zásadně rozhoduje, jestli prostě a jednoduše máme tu vnitřní energii ještě stále přítomnou nebo ne, a o tom zase rozhoduje hormonální systém a něco, čemu se říká mitochondrie, to jsou naše buněčné palivové články. To je naše buňka, která obsahuje tisíce těchto mitochondrií. Mitochondrie, to jsou naše buněčné elektrárny a oni, jako každá elektrárna, má nějaký palivo a nějaký odpad. A tady samozřejmě zase se to vrací k tomu, čím je prostě krmíme. Jestli je krmíme věcma, které obsahují látky nepřirozené, chemické, anebo látky více přirozené. Podle toho se jim daří fungovat v našem těle a podle toho jsou schopni nám dopřát té energie nebo ne. Naše psyché, tak to už jsme si řekli, střevo jsme si řekli, jak to všechno souvisí. Takže skutečná prevence znamená věnovat pozornost vlivu konkrétních stresorů, protože u každého to bude trošku jiného z těch oblastí toho vlivu. Fyzického stresu, chemického stresu, psychického stresu, každý to bude mít samozřejmě individuální. Proto jsem řekl na začátku, že se z medicíny vytratil člověk a jeho tam potřeba vrátit. Čili každý to bude mít jiný. Abyste ho byli schopni vědomě snížit, to znamená, když vyměníte osvětlení, které stresuje ten systém, za osvětlení, který ho nestresuje, okamžitě jste snížili vliv stresu světelného na váš organismus. Čímž pádem jste schopni docílit nějakého maximálního možného minima. Nejde to nula a není nula potřeba. Říkali jsme si, že ta rovnováha není potřeba nula. Není možné žít v nějakém váku. To by nebyl život tak, jak je tady designovaný. Protože co tím docílíme? My tím docílíme tím, že snížením vlivu těch stresorů snížíme nároky na spotřebu energie, a naopak tu energii si uchováme pro maximální možnou odolnost. Takže v okamžiku, kdy se věnujete svému střevu a svému psyché, tak už uděláte obrovské množství pro to, abyste byli dostatečně odolní vůči jakékoliv výzvě, která přijde.